Dámy a Dámy pánové, a pánové, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska je tu Star Stable tak já udělám to tvoje jej. Dobře, takže ona mi vzala můj proslov. Dobře, ok. To jí odpouštím, je to fríkor, ta může. A dneska teda tady máme výšku a ona tady byla prej už minulou středu a já jsem o tom nějak nevěděla. Ale my si to teda budeme vyzkoušet, to je fakt moje první tady výška z Freecore, doufám, že to půjde teda společně. A je, start, já nevím, start. Vlastně teď se ti do inventáře dala taková žužlička. A ty musíš dojet pravděpodobně někdy na takovéto místo, které jsme viděli na obrázku, a tu svoji mašličku, nebo takovou tu, jako, jak to nazvat, no Suška prostě nějaká, no. tuška, no, tak to přivázat na takovéto místečko. Tudíž my musíme tady prostě někde vyjet. A pravděpodobně se dostat na to místo a připnout to tam a tím to dokončíme, teda bych řekla. Aha, tak to je. Protože ty nejedeš podle tady těch fáborek, víš? A Ty počkejte, tady si... počkej, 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 tady se mi něco objevilo, to je ono? Ne? Ručička? No ruka, ale ono to zmizelo, bylo tam něco zlat. Počkej, já jsem něco našla, co to je? Prstýnky? Záhadný dva prstýnky. Tak jo, bereme, jedem dál. A teď si můžeme vybrat, nebo vidíš tady někde tu červenou mužičku? Asi vybrat. Ne, nevidím, můžeme asi jakoukoliv cestičku. Loki nám tady dělá takovou lesní atmosféru do pozadí. Jo, ptačí atmoška. Tak, A já půjdu za tebou, jelikož... mně se úplně jako nechce jet pomalu, protože já už mám pomalého koně i tak. No, A ano. když bychom tam dojeli, tak by to trvalo fakt dlouho. Jinak teda, jak jsi říkala o té středě, tak to tady bylo jenom upravený ten terén, ale je, tady jsou stromečky, hej. Ale ještě to nešlo, jak kdyby zajet tady těmahle, jak kdyby označeníma červenýma, to ještě nebylo, jo. Aha, tak aspoň to vím. Jinak teda, když už tady běháme, tak... Tady něco je, tady něco je, tady ta lištička. Ty Já ji ne... musíš jít. Oh, Mně se zasekl koník, je taky! ty. Já nemůžu nic udělat! Prstínky. Aha, to Ano. asi můžeme pohladit. Okay, ale já vidím nějaký ještě dole. Pojď si je pohladit. Tak jinak Aha, ještě... jo. Oh, v aplikaci Star Stable Horses je nový Když... koníček. Jiné zbarvení, jakže se jmenuje ten koníček? Hanover? Hanover. Hanover. A sakra, já jsem si zase pohladila tu líšku. Já nemůžu nasednout na koně. Já tam mám okay. jenom hladit. Sakra. Zkus z jiné strany. To jsem zkoušela, to nefunguje. Sedlo. Já chci sedlo. To je trošičku nedomyšlené, tohle, Počkej, no. ale... Můžu vzít koně, počkej, jo, já ho vemu. Dám toho koníčka trošičku dál. A snad už to půjde nasednout. Jo, už tam vidím sedlo. Už jsem se úplně lehkla. Jedem dál. Jedeme dál. Jeď, koni, jeď! Já tady pořád odháním Lokiho, aby tady nevřeskal. On totiž, když začneme mluvit, tak on chce mluvit taky, takže... Samozřejmě, jako chce se připojit do Že, konverzace. Lokinku? A tady další ovečky jdou, další. Je musíme uhnout. Já tady vidím... Já Nevidím jsem do nich ovečky. narazila a nic se nestalo. Oh, já tady vidím meteora a ono tady prší. Já to mám úplně jinak. Já tady vidím Aha. ovečky, Idrise a... Já A tady... můžeš si vybrat, s kým promluvit. Tak já dám join me. A on řekl, že ho mám vést. A on Aha. teďka jde za mnou? OK, Jo, tak jde za mnou. tím pádem je to mám úplně jinak, protože já tady nic nevidím. Já mě Ale on je tady... strašně pomalý. A když zrychlím? Zkus. Jo, už zrychlil taky. A když úplně No, zrychlím? No, určitě. to je fakt tipe. On prostě jde krokem, ale úplně rychle máchá těma nožičkama, no. To já nevidím. Takže aspoň víme, že tady toho je trošičku víc. Je, koukej na ten výhled, Wow. Wow. Takže jsou tady různé efekty a pravděpodobně si to musíte projet víckrát, abyste tady měli prostě ty věci, co to všechno jako tady obnáší, protože si nemyslím, že by to hnedka jako všechno ukázalo, jak to máme prostě trošičku jinak, že ty tam toho Idrise třeba nemáš a já jo. Je to možný, no. Tady je taková úplně příkrá cestička tam dolů. A jo, a ty tady jsme na tom konci a tady připneme tu mužvičku.
Tak, už jsem to tam přibyla a je to completed a dostali jsme 100 XPček pro kudy. Wow, to je hodně dobré. A to je asi, já bych řekla, všechno? Nebo no ještě? Asi jo, možná jenom můžeme s více lidma, nacházíme jiný postavy, prostě někdo... Jo, pardon, že ruším, je úkol v Silverglade Village, vidím úkol. Teď jsem se podívala na mapu právě, abych náhodou nic netom. Je možné, že tady je třeba ještě něco navíc, nějaký efekt, nebo nějaká jiná trasa, protože tady bylo spoustu cestiček, kam a se vydat, takže samozřejmě si to můžete projet sami, anebo s přáteli, že jo? No, tak samozřejmě, já sama bych nešla. Dobře, dámy a pánové, tak tohle je teda všechno, máme pěknou výšku. Ty jsi mi zmizela, kam jsi šla? Aha, pick up, jdu zkontrolovat Silverglade, tam je ten úkol. Aha, a já myslela, že to je, co se týká toho, ne? Tak sakra, je to nějaké strašně zmatené. Dobře, tak ještě nekončíme. Jdeme to zkontrolovat. Já tady vidím zase černou cestu. Jo, já vím co, to bude ten nový klub přece. Tam bylo něco o tom klubu. Vidíš, slyšela jsi o té jako projížďce, tom Red String, jako říkáme tomu Red String, výšťka tak, prostě, nebo trasa nějaká. Mhm, a teď jestli nás zase zavede k tomu. Co odpovíš? Že nechci přátelství, ale že klidně s nima pojedu. No. Ani je neznám, nemůžu se s nima přece hned tak kamarádi. A oni nás nikdy zavedou, já to tady spoileruju, že úplně. Mám být stichá. Ne, klidně, hele, klidně. Ale protože já si myslím, že můžeš normálně dojet až na to místo označené. Vidíš tam, když si otevřeš mapu, tam vidíš to místo. A nemusíš na ně čekat. Jo, já mám pocit, že oni s tebou právě budou chtít jít na tu výšku a právě proto jsem říkala, že mi přijde, že tohle se nemusí nějak jakoby natáčet, ale okej, zkusíme to. Oni zrychlili, nebo ne, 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 ne. Jím, aby o tom prostě ostatní věděli, že tady ten úkol je. A asi bude pravděpodobně lepší si ho udělat jako první. No, asi pravděpodobně ano. Já tady vidím zase černou zem. Já taky mám úplně černo všude. To vypadá, jak kdyby někdo jel a nechal za sebou nějaký hnusný černý olej. Aha. A uhlím, želokinku, želoky, ale mi kouká jak sisel úplně a chce na mě zaútočit. Chudák, takový pan. Ne, zaútočit láskou možná. Že miláčku, že miláčku. Mm-hmm. No a dívej, a tady? Jedeš tady někde jak já, nevím se ještě. No já jsem kousíček za tebou, ale na mapě tě vidím. Mega moc lidí. Tak to jsem zvědavá, už. A máme zinspektovat koně? A máme fajn, protože před každou tou výščkou, takovou to dlouhou a tak, jakože v realitě koníci. A tady teda jenom sedlo, jak vidím, zkontrolujeme. Jinak tady má někdo toho nového Hanovera, pokud jsem viděla dobře. Já se podívám hned. A teď mi zmizel, ale možná se objevím. Tak, jo. Ne, nevidím ho. Jo, je tady. Christy, už ho vidím, už ho vidím, jo. Krásný je pěkný. Koníček. Takže já jdu teda taky čeknout všechno, co to tady je. Už jsi s málem bývala, byla, rozloučila a fanoušci přišli o další video. No já vím, hrůza, jak si to můžu dovolit, ale já jsem fakt myslela, že je to všechno. Takže teďka nám to prostě řeklo, že... že, moment, oni se tam nějak dohadují teďka. Vidíme se, jedeme jenom na výšku, žádné tady jako hrůzy z toho dělat nebudeme. No děti jo, právě, ještě na výšce se nějak hádat. No právě. A teďka teda už bychom měli jet někam dál a pravděpodobně teda na tu cestičku, kde jsme byli my. Jo, počkej na mě. Ano, já pojedu pomaličku, krokem. Tak. Už tady to dokecá, takže... Okej, dáme, ať mi to řekne něco tady o tom. Takže tady to... Pokud vás něco zajímá z tohohle, tak čtěte. Já jsem dala, že chci slyšet jenom zvuky přírody, ale oni na mě stejně něco mluví. No. Já jsem dala, ať mi o tom něco povídají. Okej, takže oni jdou už taky krokem. A my můžeme zase dojet na to místo. Zase. Jo, a tam už pojedeme asi rovnou s nima tu výšku. Mm-hmm. Takže... Ale tam bych to možná už jako stopla na jednu stranu, třeba ať zase mají někteří jako nějaké překvapku. No, třeba tam něco dostanu, něco úžasného, ale nevím. Nebo jak chceš, je to na tobě, že jo? Hele, já mám pocit, že to bude to samý, takže
můžu zkusit třeba ten kousíček, jenom mám pocit, že s tímhle to bude nějaký to kecáníčko o té přírodě a o těch věcech, které tam jsou, nevím jistě, ale jenom si to myslím. Tak my jsme si to zajeli prostě předem, profesionálové. A teď naopak budeme provádět my je, a ne oni nás. Tak já jsem tady, už nějak. Já tak už tady povídám. Jo. Máme tady Andyho a všude jsou ovečky. Máme je pravděpodobně zahnat zpátky, protože tady ten Andy nás o to poprosil. A jsou tady i slípky. Ale oni si tak utíkají fakt random a ta ovečka jako zatáčí podle mě, nebo je to už naprogramované? Ta cestička, fakt nevím. To bude asi, to bude naprogramované, 100%. OK, proč mi to říká, že mám udržet tu ovečku mezi ostatní, no teď si nejsem jistá. No prý si máš držet poblíž toho stáda ovcí a vést je teda do té ohrádky. No to je hezký, jenže ta ovečka každá utíká úplně jinam. Uí! No to říkám, že utíká jinam, no. To by chtělo ovčáckýho hafika nějakýho. Můžeš si koupit Yorkshire. No ale ten by mi asi nějak moc... Já mám problém, fakt velký problém, mayday, mayday. Mně se prostě ztratily ty černé ovce. Já je nevidím, čestné slovo. Jo, pocit, že já budu mít ten stejný problém. Já je prostě nevidím, buď jako to tak má být, nebo... Jo, počkej, mě to ukazuje to kolečko na mapě. No já už za ním právě taky jdu, vidím tady bílou ještě. A no, já jsem ztratila černé, úplně mi zdrhly někam. Oni jsou ale prej všechny tady, ale oni se už nehýbou. Aha. Stay close, no já jsem poblíž. A tady mám něco mi tady ukazovalo ručičku. Jo, už to asi je, ale nevím co dál teda, zmizelo to. A pořád mi to píše o těch ovečkách. A nevidím je. Jo, vidím tady tu mršku černou, no jo, to jsem. Já se tím radši vedu teda tu černou. Ona je černá jedna nebo dvě? Já mám pocit, že byly dvě, ale nemysli ne. Ona, jestli nezdrhla někam. Já ji vidím. Tím pádem, já tady mám černou zem a jestli to mi ta černá ovečka. Ano, to se stalo přesně mě. Hadej, kdy stála na té černé zemi. Ach jo. Jakože, dobře. Běž, hele, ovečko, šup, pojď tam. Ten plot by se tady měl ale opravit, protože ta ovečka tady bude furt zdrhat. Já mám pocit, že to je jako daily úkol, není? Že no, tam rozsypuješ ty Jenomže tady je problém ten, že to uděláš a ono se to znova zase nějak jako trošku rozbije. Ty černé ovečky, to je fakt bída, oni se poslávají. Lokinku, chyť je! Nevřeskej a chyť je. No, já už tady vedu další. Vedu dvě! Já taky ty dvě černé, nezbednice. No já jednu takovou béžovoučkou a jednu bílou. Hele, hezky spolu, holky. Doufám, no, že jsou všechny. Jo, na to. Já doufám, že tyhle dvě jsou taky poslední. Takže vlastně my jedeme na výšku, ale místo toho nás tady čeká spoustu nástrah. A spoustu tady... úkolů. Takže já to mám. Já počkám tam u toho, asi u té trasy na tebe. Aha. Protože tam máme jet jako jo, teď další. Mám to hotové taky. Jo, už to tady vede. Tak, ovečky, ano. Hodný, šikovný. A teď teda taky... Oni mi ujíždí, slepě, oni mi ujíždí. Oh ne, tak já to musím rychle... Úplně to tam tryskají do toho kopce, ale no tak. Běžím! To přece nemůžu. Musí počkat na mě. Mě by zajímalo, že s těma prstínkama tady bude něco, že to někomu máme odevzdat, nebo tak podle mě. 100% tady bude nějaký secret úkol. Mhm. Ale jaký? Jestli to bude souviset s tímhle, třeba se to dozvíme za chviličku. Tak a tady máme něco hledat aktuálně, ze spoileru. Ok, a není to ten prstýnek náhodou? Já nevím, ale my ho už máme, takže... No právě.
jestli má nějak rychle jedu. Ano, už to tady je. Tak, já jsem se musela odkašlat pozadí. Zaděc. Kašli, já už, jo, já vím, máme hledat brašničku a má to ta lištička. Ano, já jsem to viděla, no. Ona byla tady, ale... Nechala jsem ti nějaké překvápko, víš jak? Máš z toho taky něco? Ale jasný. Tak ona tady tak, není. A... Jo, jeď nahoru to hledat, teda pokud to máme stejně, tak to bude někde nahoře. Fakt? Tak jo. Že dole jsem to nikdy nenašla, tak ať ti ušetřím práci. Mhm. Tak já jsem už prej najela na tu trail ride, ale já mám černé prostě všechno, úplně no, mi to kazí tu atmosféru. Ano, mě taky. A to bylo to samé, ale od minulého updateu. Ale to se nějak srovnalo rychleji, teď nějak... Nevím, nechce. Tak, teďka odejdu. A počkej, tady je ta liška, ona utíká. A já viděla právě třpitícího se koně. Liško! Kde je ona? Ona. Pojď sem. Ah, mami! Mami! Tak a pokračujeme. Nemusíme na ně zase čekat, to je fajn. Jako kdo si to chce projet klidně, ale... Já na to moc asi, jako, ne že nejsem, ale radši s tebou, než s NPCčkou. Mm-hmm. To samý, takže já to tady teda rychle proklikám, abych nezdržovala. To je hrůza, ty jsi vždycky napřed, kde jsi? Jedu po té trase a nečekám na ně, doufám, že to nijak nevadí ničem. Ne, asi ne, abych řekla. Když tak ti to dá jenom file. Tady teda, jo, už mi tady prší taky. No, já jsem si říkala, že to bude jenom prostě nějaká část, že spoustu lidí bylo, je, bude počasí, ne, počasí nebude. Bohužel. No, úplně jasné, no, že to bude jenom tady takový efekt, ale jako bylo by to fajn, i když ten déšť se mi moc nelíbí v tom, že je to takové hodně čárkované. No, takový... Jako, no, déšť jakože, no, prostě déšť jako takový by měl být spíš takové jako... Kutky, nebo jak to mám říct. A tohle, ano, jako, ano, no, tohle je čas. Vidím starý film a jaký tam jezdí takové to bílé, ano. Jak je tak to se mi hodně jako připomíná mi to tohle. Ale jsem ráda, že zase přidal nějaký efekt, že to bude jo. Na fotky mít určitě radost, že si něco ty fotky. Ale jako zrovna nevím, oh. Na výšku jestli je super déšť, ale okej. Okay. No, možná tady, no už to už co? Víš asi co já. Ano, co to bylo? Ježiš, oni tady ještě padají kameny, já mám pocit, abych se otočila a jela bych pryč. Přestalo pršet naraz. Jo, a svítí slunce. Zázra. Mně furt prší, musíme projít tady kládou. Slyším Lokinga. On si tady povídá, říká lustru, miláčku pusinku. Já si tady nechám tu ukázku, jak jde přes tu kládu. Je to takový pěkný, že ona půjde první. Tak, ona teďka tady zase nebojí, že Lokinku? A... No, tak to zvládla. A jdou další, okej, okay, to nemusíme nějak vidět, jak to tady všichni prochází. My půjdeme taky. Já nemusím vám skočit, já radši skočím. Já jsem taky skočila. Jo, oni to tady... Dělej krokem, já to přescválám tady všechno. Tak my už jsme to jednou jeli přece, tak... Ale ne tady tu trasu, my jedeme trošku jinam. No, teď akorát nejedeme vrchem, ale jedeme naokolo přes tu kládičku. Že Lokinku? To já nevím, co mám odpovědět. Třeba tohle. No jasný, zvládla to. Aha, ono to nejde vypnout? Aha, já jsem měla jít tam nahoru. Takže věříme ti, musíme ji trošku podporovat, no. Šelokinku. Kdo je hodný ptáček, jarabáček? Lukínek je hodný ptáček. Jarabáček. Ano. Ok, jdeme prý dokončit. Naši výšku. Tak doufám, že půjdu správně. Vidím tě tam už na mapě. Snažím se jít tu pověsit tady nahoru. Jo, mám. Uj. Ne, ono to mělo být tady a já... Co? Ne? Co pak jsi udělala špatně? Nic, udělala jsem to dobře. Dobrý. A, já jsem šla špatně. Já mám pocit, že jsem šla úplně stejně jako ty předtím. Jo, určitě jo. Já si taky myslím.
Takže... No moment, moment, a tady je další, to další, další úkol. Vážně? Tady jsou i holky, jakože, nebo takhle, vidím minimálně Alex, jo, je tam Alex, tak jo, Alex, ok, beru zpět. Oho. Takže by těch jíst bylo víc? Nebo nějaký, nějaká odměna? Je to možné? Já chci odměnu, já chci odměnu. Chci odměnu. Jo, dostali jsme... Neříkej to, neříkej to, neříkej to, neříkej to, já se na to chci podívat. Okej. Víííí, dobře, takže já se chci promluvit taky. Kde je ten, aha, tamhle někdo bude. Jo, ne, tady dole, okej, okay, tak já budu v šikovný koníček a tady si jedu. Víííí. Aha, dostaneme teda tu odměnu. Aha. Všichni k tomu mají co říct, jasný, jenom my mlčíme jako vždycky. My jsme takový hodný. Ok, a co jsme dostali? Jo, ještě nic. Aha, dostali jsme helmu. Oh, jo, hej, to je pěkné. To je ale nic nedám, to je škoda. No to je škoda. Takový takže... meloun. Meloune. Dobře, kde jsi, já tě nevidím. Tady nahoře, u toho se tam sedí. Dobře, já si sednu vedle tebe, aha, ty nesedíš. Tak jo, dámy a pánové, tohle je fakt oficiálně všechno. Hrůza, už bych to ukončila dřív, než se mělo. Jsou tady ty dva prstínky, vůbec nevím co s tím, možná jestli někdo na to přijde. Určitě někdo. Kdo? Mám takové tušení, takže to půjdeme potom zkusit. Tak jo, takže dámy a pánové, tohle bude všechno a teda my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj! Tak ahoj!